druhá se nám taky představí kolegyně Evka ze Slovenské republiky se svým 6letým německým ovčákem Matěm, který je cvičený na omamné a psychotropní látky. Potom přidáváme snifry další s rušivejma pachama zase. Dáváme tam vlastně všechno, s čím se pejsci můžou setkat, takže to jsou různé koření, potraviny, kosmetika. Hřebujeme, pejska netrestáme, ale nereagujeme na to chování ignorujeme a ono to chování postupně vymizí. Postupně ty pachy zaměňujeme, přehazujeme na jiná místa, tím se ujišťujeme, jestli pejsek správně označí. Ukrytý vzorek cílové látky. Samozřejmě v těch ostatních jsou další klamné pachy, jako už jsme si říkali, potraviny, koření, kosmetika. Pejsek, jak vidíte, neškrábe, neštěká, ale značí takzvaným pasivním způsobem, kdy má za úkol jen přimrznout u té vyhledávání na zavazadlech, kde tady u těch bedínek je ten pachový mrak silnější a pejsek to má sněžší, postupně se chodí netěžší a netěžší. Se svým psem Gizmem, který je cvičený na exempláře CITES. Což znamená chráněné zvířátka, rostlinky a pejsek našel. Tak se podíváme, co tam máme. Máme tady k tomu kolegu z celního úřadu v Plzni, pana Krofta, který je specialista na CITES. Jak vidíte, musí mít brýle, ochranné rukavice kvůli kapinkovému přenosu, aby, když nevíme, co tam je, musí se to nejdřív prozkoumat, až pak se to může vyndat a manipulovat s tím. Jak vidíme, je tam slonovina, části sloních klů, kde se pohybuje částka $700 za kilo v současné době. Označil další bedínku, takže kolega se tam znovu podívá, znovu musí dodržet veškerá bezpečnostní pravidla, neví, co se tam může nacházet v tom kufru, v bedínkách, zavazadle. Aby nepoškodí cizí věci. Uspěl doslova taky do jeho oblíbení. Že kmet něco našla v křenici, to je úplný takový dost peněz. Tak, ahoj děti. Určitě letíte tam na zábavu, že jo? Nějakou pořádnou párty dětku, že jo? Olala, na nějaký díky vejdan. A potřebujete tomu ty korunky na to, abyste si koupili dusík, kolu, čaje, že jo? A my zkontrolujeme, jestli je máte u sebe nebo ne. Poprosím vás, patříčky, přidejte se zad, dejte se vedle těla, je můžete takhle držet. Tak, super. Tak, na pejska během té kontroly nešahejte, ale nemusíte se vůbec bát, od vás jenom počutá, aby půjdeme dál. Když budete v pořádku, můžete letět na tu párty, jo? Tak jo, jdeme na věc. Tak jedná se o
tady vidíme tu Penku, která už je velice zkušená. A co se týká vyhledávání finanční hotovosti celní správy, tak jsou učený právě na pach bankovek, který je těm psům poměrně při tom nácviku příjemný. Ten kurz, ve kterém se ten pes učí ty bankovky vyhledávat, trvá 15 týdnů a ten princip té výuky je v podstatě stejný, jak to tady vidíte od začátku. Nejprve se musí s látkou seznámit, dají se klamné pachy a pak vlastně už to zvíře je schopné pracovat. Můžete se setkat s těmi psy na letištích nebo i běžně na silnici, anebo přímo v nějakých takzvaných součinnostních akcích, třeba s policií České republiky při domovních prohlídkách a podobně. Tak tady velká slečna, tady na velkou party. Tak vidíme, že Forsy zase zamrzla, značí, že tam slečna něco má, něco, co nás zajímá, co paní převáží, Nic, co by byla co se jí v batušku ukrývá. A nevím, jestli tady má i rodiče, budou jí muset ohnout přes koleno, jak se říká. Takže máme tady skutečnou finanční hotovost. Jo, A slečna tam měla velkou finanční hotovost. takže to bude asi velká akce nějaká, velké party. Takže takové to, opravdu my pracujeme s reálnými vzorky, jedno jestli se A jedná vzhledem o k tomu, peníze, že ve vnitrozemí je limit pro přepravu finanční hotovosti pouze 15 000 euro, prostě ta reálná bankovka nebo ta reálná banka, to je to nejlepší. Takže když to nemělo my vám moc krát děkujeme. Musím naprosto přesně poslechnout svého psovoda. Teďka vám ještě ukážeme tréninkové ukázky, kdy vlastně pejska cvičíme na zastavení pachatele. Nesmí se nechat rozptýlit. To je ukázka té naprosté poslušnosti do toho precizního výcviku.